Ty. Tak pane s***, jménem zákona vyzývám podrobení se rychlé zkoušky na přítomnost alkoholu. Okay. Dlouhej plynulý výdech po dobu tónu, jo? Bude delší. Jo? Můžete. Dobrý. Kolik? 1,89. Tak to já jdu na krev teda. Za 5 minut provedeme ještě jednu. Jo? To bylo odborné měření a uvidíme. No, to bude víc. Když by ty hodnoty neseděly, tak bychom vás vyzvali ještě ke třetí a případně pak na lékařský. Já bych šel na krev. My podle toho, když nám budou sedět ty hodnoty, když nám budou sedět, tak my to nepotřebujeme. Jo. Když to budete žádat si vy, tak můžete, ale budete si to hradit. No to ne, tak nejsi tak bohatý, zase nejste. Pane zkuste mi vnímat. Je to vážný. Je to prostě jako vážný jako to. Jak to, že jste nikdy neměl řidičák? Jste si nedělal nikdy? Pokoušel jsem se. A proč řídíte, když víte, že jste pil? Já podle... Fakt mi tomu nebudete věřit, ale já řídil asi po 6 letech. Fakt jo? Poprvé. A hned... Po 6 letech. A hned vás chytnul. To se týká svůra. Já vím, zase si to odnesu. No jo, no. Za to bude následek, tak co se dá dělat? Tak se připravte, tak se nadechněte. Bude to teď ta druhá, jo? Jo. Tak hluboký nádech. Tak, jedeme. Hluboký nádech. Jo. A hluboký nádech, dlouhý výdech, pojďte. Dobrý, paráda. Tak už to kleslo. Tak uvidíme kolik. 1,73. A teď řeknu překvapení. 83, že jo? Test proveden, pro nás v pořádku. Šlo to dolů o kousek. Ne, takhle to, jestli to zapíšete jako přestupek. Jako přestupek ne, to je trestný čin. To je trestný čin. To je nad promily, od promily, vejš, je to trestný čin. Tak jo, tak já se vyzývám k dechové zkoušce na přítomnost alkoholu. Říkáte, že nějaký žádný alkohol nebyl. Tak jo, tak po dobu tónu foukejte. Pořádně ven musíte. Foukat. Vyfukovat. Tak když se... Tak. Ještě, vydržte, ještě. Dobrá. No, máte tam 1,51. Tak jo, po 5 minutách druhá dechová zkouška, takže zase po dobu tónu dlouhý výdech. Můžete. Tak, přesně. Ještě, vydržte. No, vidíte. Paráda. Tak, to se nám to podařilo. 1,46.